Vážení a milí spoluobčané, jen několik málo hodin nás dělí od konce roku 2010. Věřím, že jeho závěr jste prožili v klidu a pohodě vánočních svátků. Když dovolíte, na úvod novoročního pozdravu bych se jen krátce ohlédl za rokem předešlým. Než však začneme hodnotit, je nezbytné položit si otázku, co jsme udělat měli a mohli, aby svět kolem nás byl lepší a přívětivější. Často však při hodnocení docela dobře víme, co měli udělat jiní. Jaký tedy byl rok 2010? Byl rokem volebním. Květnové volby, které se neobešly bez překvapujících výsledků, dali vznik novému složení poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, kde i Chrudim má své zastoupení v osobě pana Jana Čechlovského a pana Jana Chvojky. Podzimní komunální volby přinesly velmi dramatických 51 dnů, které uplynuly, než se podařilo ustavit nové zastupitelstvo, nové orgány města. Dovolte mi, abych na tomto místě prohlásil, že si velmi vážím důvěry, které se mi zvolením starostou našeho města dostalo, a přijímám tento post se značnou mírou pokory a se závazkem pracovat pro město Chrudim svědomitě a poctivě. Já i moji kolegové ve vedení města si uvědomujeme, že nás čeká nelehké čtyřleté období zodpovědné práce ve prospěch všech obyvatel našeho města. Byl také rokem zahájení významných investic města. Na tomto místě však nechci vyjmenovávat veškeré investiční akce předešlého roku, ale k těm nejvýznamnějším určitě bude patřit zahájení programu regenerace sídliště od ulice Škroupovy po lokalitu pod nádražím, kde s podporou dotace z Evropské unie chceme obnovit jak obecní, tak soukromé bytové domy a veřejná prostranství. Také fakt, že zpustlé klášterní zahrady se dočkaly obnovy a určitě s jarem nás všechny vyzvou k pobytu v příjemném, růžemi a lučními květy provoněném prostředí v centru města. Byl i rokem velkých kulturních akcí v rámci projektu Chrudim hraje, který byl věnován divadlu a filmu, jsme zažili i řadu příjemných chvil a okamžiků. Vážení spoluobčané, novoroční předsevzetí nás mají motivovat k lepším výkonům v osobním i profesním životě. Ne jinak, to je i počátkem nového roku 2011. Ani v tomto roce nezapomeneme na to, co z Chrudimě vytváří kulturní město. Letošní rok bude věnován roku baroka, který vyvrcholí otevření muzea barokních soch, které v opraveném kostele svatého Josefa budou svědky hudebních vystoupení, svatebních obřadů a různých společenských akcí. Také si na počátku roku připomeňme, že letos se uskuteční již 60. ročník loutkařské Chrudimi, čímž se tento festival amatérského loutkařského umění řadí mezi nejstarší v České republice, a 10. výročí úspěšného působení města v Národní síti zdravých měst České republiky. Do roku 2011 vstupujeme s nově zvoleným zastupitelstvem a já pevně věřím, že při svých jednáních bude věcné a konstruktivní. Do roku 2011 vstupujeme také s vírou, že konečně po mnoha odkladech dojde k naplnění veřejného slibu pana Víta Bárty, ministra dopravy České republiky, a dočkáme se zahájení stavby tolik potřebného obchvatu města Chrudimi. Nechci na tomto místě pokračovat ve výčtu dalších významných akcí, které nás čekají v tomto roce, ale společně s vámi však doufám, že to bude pro město Chrudim rok úspěšný a přívětivý pro jeho další rozvoj. Vážení spoluobčané, rád bych se také připojil k řadě těch, kteří vám přejí hodně štěstí, zdraví, úspěchů a spokojenosti v novém roce 2011. Myslím, že nejdůležitějším poselstvím tohoto roku a naším hlavním společným a dlouhodobým cílem musí být prohloubení a upevnění mezilidských vztahů a odvěkých nezničitelných hodnot víry, naděje, lásky. Podporujeme takové hodnoty, jako je úcta k životu, pravda a pokora k druhému. Nepodléhejme malosti a věřme vlastním silám a schopnostem i talentu. Na tomto místě bych chtěl také ještě jednou poděkovat všem lidem, kteří svojí prací v roce 2010 přispěli k rozvoji našeho města. Do nového roku vám všem přeji především zdraví, štěstí, dostatek optimismu
a spokojený život v našem městě. Prožijte ho v radosti a lásce.